jiného pekáče buchet. A má aerodynamický hezky. Je to mazér. Poprosím pracovníků. Druhý závodníkem je mistr světa v ultralehké váze. Do mezinárodnosti patří nedřízené pití tvrdého alkoholu. Táhnu zpátky ještě, vole. Někomu to dejte. Jak se máš po závodu? Bylo to skvělý, nestihl jsem start, ale měl jsem těžšího jezdce. Já jsem se nasral hodně. A nevysral. Ale vysral jsem se. Budeme mě kydat, já ten nápik nemám rád, já to tam nechci. A to celé nůž vyndaval. Vařejte se nejak právě kvůli tomu. Ty vole, a ty vole, jak silně. Jo, ten se vytáhl sám. Kaký domáš tam přišel? Myslím, že jdu hodně tady. Abych to tam nechal. Kaký domáš piče, o tom krávku. Krávku. Abych to tam nechal, jestli můžu, a nemám. Halo. Pouška.
Zkouška. Ano. Jinak to chce asi bavit správný vzdálenosti. Takhle nosem na to, podle mě. Nosem na to. A co nejvíc? Ty čo, vole, ty jsi ďábel, pane. A pak to hlavně vypnou, protože to je na asi 16 duchtových baterií. To je pěkně mi tam kouzlo nohy, ty vole. Ty zkoušej píča, já jsem tě nemohl. Tak je to lepší, tam možná, ale bylo to super, vole. Já to vypnu teďka. Ty jazy. Jo, takže ani nebubleš, ty vole, všechno ty věn. A nebo si bublete do dva. To by bublal. To já to radši dozvu. To je pro děti a pro ženky. Já to jsem ještě daleko. Kdybyste byli blíž, bylo by to mnohem lepší. A bylo by to blíž, že by ta plachta mohla být nějaká. Přesně tak, no. A mohli by vyždy být dva, byly dvě, tak z nich vyždy zem piče. Kde, vole, tak chci se dělat pousáči, vole, do piče. Jste tak daleko. Tak přelepím. Já nevím, mě řekne, jako parku tady. Dobrý zlato. Chci se postarat o Mazara. Mám utrnky, hlavně by nepobolila. Já to chci jenom vzdále. Ještě jeden takovej. Ještě jeden takovej. Ale tomu nefandíme, nechává ty háky v sobě hodinu. Já tomu taky nefandím a já tomu nechci znovu napikovat. Já jsem měl v sobě co? 3 měsíce. Mimo, jak to dopadlo, vole. Po očekávání. Jo, takže to byl první experiment takové zpávy. A jdu nachystat tu káru asi, hele. By ti pomoct, no. Já dole ke Mazera přijdu za váma. Ty jdeš opravovat toto, saně? No, to se spolehni. A kdo zaváže to auto, ty vole? No počkej, já no, tady. Já jsem tady jeden. Ne, právě že to. Kurva do piče, a jenom říš, proč jsi tam jak debil. Já vůbec nevím, co se bude dít. To je super. No, máš hodně čas. Já můžu být překvapený. Ne, já jsem být překvapený do tečku. A můžu tím. Vůbec. No dobrý, ale tady potřebuji ještě jeden kruh. Je víkend, takže můžeš...